Norwand Krippenstein je fascinující zajištěná cesta v severní stěně Krippensteinu o nadmořské výšce 2108 metrů. Hora se zvedá nad Hallstattským jezerem u města Obertraun v oblasti Dachsteinu. Do vlastní cesty nastoupíme asi 1200 metrů dlouhým traverzem. Travers končí pod 15-metrovým žebříkem, po kterém nastoupíme do 200 metrů vysoké kolmé stěny s obtížností až za E. K nástupu doporučujeme použít lanovku. V mezistanici lanovky můžete navštívit unikátní ledovou jeskyni. Dobře se však oblečte. K nástupu na ferratu se dejte od horní stanice lanovky směrem Finfinger. Z cesty jsou krásné výhledy na Dachstein a jeho ledovec. Cestou narazíte na informační tabuli s informacemi k přístupu. Směr k nástupu je značený žlutě. První část traverzu je vlastně jednoduchá 600 metrů dlouhá ferrata za A lomeno B, vhodná i pro začátečníky, která končí u skalního hrotu se siluetou Kamzíka. Zde přímo vzhůru stoupá Gamsklettersteigsatze. Nordwandklettersteig odtud pokračuje rovně ještě asi dalších 600 metrů dlouhým traverzem. Traverz je zpočátku stále snadný, až teprve ke konci před lanovým mostem příkře spadá přestupně za CD až D. Travers končí v severní stěně hory pod 15-metrovým žebříkem. Ten je poměrně namáhavý, byť za B. V horní polovině žebříku jsou fixní oka pro případný odpočinek. Ze žebříku vylézáme do koutové spáry za C lomeno D. Po traverzu za C doleva následuje jedno z těžších míst za D lomeno E. Cesta dále graduje v kompaktní skále s exponovanými úseky o obtížnosti většinou mezi CD a DE až do base exitu s pohodlnou plošinkou. Z base exitu vylézáme obtížněji za D do schudnějšího úseku pod klíčové místo celé cesty. Thank you.
Závěrečný úsek za E, později za D, je opět převislý kout. Tento úsek je rozhodující z hlediska úspěšného zdolání celé cesty. Vylezení z kouta do snažšího terénu je pak zadé. Po celou délku výstupu je dostatek postupových bodů, ale s citem umístěných. Zdejší delší obtížné úseky vyžadují sílu, vytrvalost a psychickou odolnost. Výlez Ferraty je nedaleko slavné vyhlídky Fing Finger v překladu pěti prstů. Úspěch a silný zážitek v této cestě vám přeje tým High Point.